jsem tancovala celý život, já jsem snad nikdy nepřestala. Moje první vzpomínka byla, že jsem kradla mému tatínkovi, když nebyl doma, starý LPčka a tancovala jsem doma na Jacksona. To je moje první vzpomínka a pak mě maminka přihlásila do umělecké školy. Já jsem vždycky chtěla být v nějaké taneční skupině, takže na střední jsem se potom přihlásila na konkurs, jsem šla nejdřív. Tam mě vtipně vyhodili, tam jsem neprošla. To jsem tehdy jako ořevala hrozně. No, ale přijali mě do takového toho základního kurzu. Já jsem tam byla nejstarší tehdy. No a po roce jsem už začala, vlastně oni mě vlastně potom už pustili mezi soutěžní, takže už jsem začala soutěžit. To byl street dance, hip-hop prostě. Mm-hmm. Všechny styly možný jsme dělali. Já jsem se objevila, no jo, ale tak to bylo jednou. To bylo v televizním pořadu, to byl náš hit, myslím, se to jmenuje. Jsem tam tancovala za Kajou Gotem s holkama. Páni, vím, jak se ruší žál. To byl takový, nejhorší je, že oni to neustále opakujou v televizi, takže mi vždycky někdo napíše, Ježíš, já jsem tě někde viděla, jenže to byl vlastně jeden z mých posledních nějakých kšeftů, který jsem měla, pak už jsem přestala, takže, ale všichni si budou pamatovat tohle, protože to budu opakujou. Já jsem strašně dlouho soutěžila, že jo, a nějak jsem se dostala do bodu, kdy už kdy jsem měla takové jako lehké vyhoření a přišel za mnou vlastně tehdy vedoucí tanečního studia, jestli nechci dělat zumbu, protože to tehdy frčelo hrozně, nebo začalo to u nás frčet. Začalo mě to jako bavit, jako nebylo to úplně na počátku, šlo to tak jako pomalu, ale začalo mě to strašně bavit a vlastně tím, že si můžu na zumbě i dělat vlastní choreografie, tak jsem vlastně ukojila i to svoje taneční já. Latino je tam vždycky, co si potom ten lektor do toho doplní, už je na něm. Někteří lektoři tam mají třeba víc hip-hopu a dancehallu, jako já. Tak mi hrozně baví ta muzika a ta energie a prostě je to super, vždycky uvolnění a atmosféra super, zábava. Jaká je teda Gabča lektorka? Úplně úžasná, nejlepší na světě. Co Gabča? Reggaeton je taková směs latino vlastně stylu a právě třeba hip-hopu a dancehallu, možná i trošku stverku, prdelky a tak. Ale je to hodně ženský, je to hodně expresivní. Doporučila přijít právě na tu zumbu, tam si můžou zkoušet právě všechny ty různé styly, protože to je od všeho kousek. A až se potrkají, můžou přijít na reggaeton, ale samozřejmě koho láká jenom reggaeton, přijde jenom reggaeton, základ je, aby je bavila ta hudba. Takže stačí, když se poslechnete právě toho Daddyho Yankeeho a podobný interprety, když vás to chytne, tak doražte a pak uvidíte, no. Doporučuji zkusit vždycky tak tři lekce a pak si říct, jestli jo nebo ne. Dát tomu šanci.